Ahoj, ahoj. Omlouvám se vám, že kašlu, ale tak nějak jsem onemocněl, ale přesto jsem si pro vás připravil další díl Q&A série. Dneska si teda odpovíme pár vašich otázek na mém krásném novém tabletu a snad to nebude tak dlouhé jako posledně a bude to daleko zábavnější, ale vzhledem k tomu, jak mi je, tak si nejsem jistý, jak to dopadne. Otázek, které jste mi posílali, je tentokrát o dost míň, ale i tak je tady pár zajímavých, takže začneme. Kolik a jakých věcí si zničil při natáčení hraní Black Hole? Jediné, co jsem při natáčení nebo hraní Black Hole zničil, byl můj život. Takže vlastně skoro nic, ale i tak. To stojí za to. Pak je tady otázka. Máš nebo chceš mít holku? Ty, na tohle to už jsem odpovídal. Na to jsem odpovídal ve 30 faktech o mě za speciálu za 100 odběratelů. No a odpověď je, že bych samozřejmě chtěl mít holku. Holku už jsem jednou měl, ale dopadlo to vážně úžasně. Protože se se mnou rozešla kvůli imaginárnímu příteli, ale to už je jako, to už bych potom mohl vytvořit samostatnou sérii, kde bych povídal o mých životních nezdarech, což po mně mimochodem myslím, že Vojtěch chtěl, ale jako jo, chtěl bych mít, takže stejně jako při speciálu za 100 odběratelů, pokud je tady nějaká holka, která by chtěla se mnou být, stačí napsat dolů do komentářů, nebo na moji facebookovou stránku, ozvat se, kde a kdybychom se tak jako mohli sejít, no a to bude tak jako ideální. Václav Vašíček se mě ptá, která hra mě baví nebo bavila nejvíc z těch, které jsem natáčel. No to je docela dobrá otázka, nad tím jsem dlouho uvažoval. A popravdě nejvíc mě asi bavilo natáčení Johanky, South Parku a asi Wolfensteina. Možná i Flatout, já nevím, jako on to je těžké říct, protože každé to je jiný žánr, jiné studio, jinak provedené, baví mě to všechno, jinak bych to nenatáčel, ale nejvíc to bude asi opravdu ta Johanka. To mě bavilo šíleně moc, jednak protože už jsem to měl nahrané dopředu a věděl jsem, co mám kdy jak dělat, nebyly tam žádné problémy, i když já hraju rád na First Feel, natáčím, ale i tak. No, a podíváme se na další otázku. Další otázkou je, jak bych chtěl, aby vypadal můj život za takových 5 let. No, život za 5 let rozhodně bych chtěl, aby, když už teda se o něco snažím teďka na tom YouTube dělat, tak aby mě lidi aspoň znali, aspoň nějak. Nemusím mít 100 000 miliony odběratelů, bylo by to fajn. Kdo by nechtěl mít tolik odběratelů? Ale tak pár tisícovek a jak jinak ten život chci, aby vypadal. Chtěl bych mít v tu chvíli už asi udělané bakalářské studium. Chtěl bych dělat chemii, chtěl bych mít život takový, jaký by mě bavil. Protože mám tak málo otázek, tak se blíží konec. A další otázka je, proč mám tak málo otázek? Lidi, proč? Proč? Sorry, ale proč? Teď, co jsem komu dělal, že jsem nedostal otázky, co? No, a máme tu poslední otázku. Jak zvládáš dělat YouTube, školu, tančit, hrát na housle a tak dál? Není to náročné na čas? No si piš, že to je náročné na čas. Já se divím, že to někdy zvládám. Taky si někdy dělám takový ten den volna, prostě natáčecí den, kdy toho natočím povícero. Ale pak nestíhám zase natáčet takové ty videa, které jsem slíbil dopředu. Stejně jako ukažte, které stojí za to sledovat, to jsem taky slíbil dopředu. A slíbil jsem, že to bude hotové víkend, co byl, na jedenhle. A pořád to nějak nevyšlo. Ale jo, je to náročné na čas. Je to sakra náročné na čas. A jako sotva to zvládám, ale zatím musím říct,
že to zvládám s přehledem, na to, že to sotva zvládám. Tak, a to je pro toto Q&A číslo 2 všechno. Pokud máte nějakou otázku, která je dostatečně inteligentní nebo dostatečně stupidní, aby se objevila v tomhle videu, abych byl víc než tady těch pár, co jsem tady měl, tak ji napište dolů do komentářů k tomuto videu. Já už nechci dělat žádnou další výzvu k tomu, abyste mi psali otázky do Q&A, takže pokud chcete další Q&A, tak mi napište otázky dolů do komentářů, jasný? No a teď už se s vámi rozloučím z toho víceméně nemocného Q&A. Doufám, že se vám video líbilo. Nebylo tak vtipné určitě, jak to předcházející, ale taky nejsem ve formě. A teď už se opravdu rozloučím i se svým krásným tabletem Alcatel Pixi 3 8, jako 8-palcovka. Teď dělám krásnou reklamu. Můžete se když tak na něj podívat. No a to už je ode mě úplně všechno, takže se zatím mějte a ahoj.